Tak super, jsme live, skvělé. Jsme A já to ještě rychle zkontroluju, jestli to fachčí. Ano. Než Zkontroluju. se nám tady naplní očička. A, tady vidím i komentáře. A. Vidíš komentáře? No, oni tam žádný nejsou, ale jakože kdyby, když tam budou, takže bych, Já takže právě nebudu. asi uvidím, když tam nějaký bude. Jo, počkáme ještě chviličku, protože já si chci zkontrolovat, jestli nám to fakt čí. Jelikož... A, super, jdeme live. Tak jo, tak já chci představit Elišku. Okay, já jsem dneska nějaká trošku unavenější, tak ze mě to poleze troška sklupatý taky, ale snad to je Eliška je mentorka osobního rozvoje a duševního zdraví. A já jsem se jí sem pozvala proto, že se zaměřuje na úzkosti, má skvělý projekt Štěstí bez úzkosti a specializuje se na klientky a klienty s úzkostí, a to se zaměřením, jak s ním pracovat, ale bez léku. Že jo? Řekla jsem Ano, to tak to naprosto správně. dobře. A mně se totiž hrozně líbí, jak Eliška vede ten svůj projekt Štěstí bez úzkosti. Já samozřejmě vídám a všímám se, jak ona pracuje s klientama a hrozně se mi to líbí. A my jsme si i nějak sympatické zároveň, že jo? A proto jsme teď a tady spolu. A vzhledem k tomu, že já jsem vztahový mentor, zaměřuje se na randění po 30 na ženy, které chtějí konečně najít tu svou opravdovou lásku toho životního partnera do života. A to je samozřejmě spojeno, potom holky tam bojují s různýma limitujícíma přesvědčeníma, například stejně to nevyjde, nebo chceme jen do postele a stejně mě podvede. A teda ty limitující přesvědčení jsou v nás zakořeněné hodně, hodně let, jsou hodně, hodně silné. A v momentě, jakmile se stane nějaká část té pravdy, tak to potom vytváří úzkosti, které vlastně mají potom za následek to, že se to limitující přesvědčení jako potom stane. A protože se vlastně do svého života přivoláme. A právě proto jsem se tady spojila s Eliškou, jakož se věnuje tím úzkostem. Takže bychom se zaměřili na ty úzkosti ve vztazích a při randění a že by nám poradila některé tipy, jak s tím pracovat. Ano. Vlastně mindsetově, že jo, myšlenkově, jak s tím pracovat. A já jsem dala anketu ve své facebookové skupině a nejčastěji tam vyšlo, že by právě Eliško holky zajímalo, že je tam limitující přesvědčení, že když ona se s někým vyspí, takže on potom ztratí zájem a v ten moment ona upadává do úzkostných stavů. A to se vlastně opakuje a neví, co s tím. To je prostě limitující přesvědčení, že když já se s ním vyspím, tak pak ztratí zájem a pak jsou ty úzkosti, no a pak se to stane. Tak třeba Eliško, z tvý praxe, nebo i opis, můžeš něco doporučit, jak třeba s touto úzkostí pracovat, nebo jak to aspoň trošku zlepšit? Tohle zrovna taková jako asi nejtěžší otázka z toho, co jsi mi teda psala. Je to těžký, těžký oříšek, že? No, Protože to nejde jenom jedna věc, není to jenom jeden typ, že? Je to soubor prostě x faktorů, čím se ta holka musí projít, aby změnila to limitující přesvědčení a pak teprve tu se Jo, zapracovat tu protože, jo, úzkost. přesně, protože ono jakoby zrovna tady v té situaci, když vlastně jako, že ho cítí ta žena úzkost, po tom, co třeba dojde k tomu prvnímu sexu, že jo, a teď ona má ty strachy, že jo, že jí třeba se na ní vyprdne prostě a tak, třeba už to někdy i zažila, že jo, má už nějakou tu zkušenost, tak jako ten strach a ta úzkost s tím spojená je vlastně úplně přirozená, jo, akorát, že vlastně my jako, mám furt jako pocit, že my se snažíme jako necítit se, necítit ty blbý emoce, že jo, takže pokaždý, když nám hrozí to, že by ta emoce mohla přijít, nebo už i ji cítíme, tak se ji snažíme jako odtlačit, snažíme se ji jako
zaplácnout něčím, zazáplatovat, aby to tam nebylo a jako doufáme, že když to budeme zahazovat nějakýma věcma, takže ono jako se to jako spraví i v tom venku, ale jako nespraví, jo. Prostě ta emoce, když tam je, tak je potřeba si ji prožít. A naopak jako úzkost, já jsem jako zastávám názor, že úzkost jako taková, když to není jako strach, ale je to opravdu jako úzkost, je třeba dlouhodobější, tak ta je naším jako nejlepším ukazatelem. Ta úzkost vždycky prostě ukazuje na něco v nás, s čím my nejsme jako srovnaný. Jo? A tady vlastně je to krásně vidět, ty jsi říkala, že vždycky je to spojený s nějakýma limitujícíma přesvědčeníma, jo? Třeba z minulosti. A tak tady na to krásně třeba může ukazovat. Že ta úzkost, jako já bych ji tady třeba nevnímala úplně jako nějaký strašák nebo něco, že fuj, fuj, už je to zase tady, já to nechci, ale naopak něco, co ty ženě může jako ukázat, hele, tohle třeba není úplně to, jako s čím jako seš v pohodě vnitřně a naopak je to jako ta baterka, vlastně ten ukazatel, s čím může ta žena pracovat, s čím může, co může třeba zlepšit, jo. Určitě si nemyslím, že jako je špatně cítit ten strach, mít ty obavy, jo, je to prostě normální, patří to k tomu kort, když říkám, že už to třeba v minulosti zažila, tak je prostě ten mozek na to nastavený, že když jsme zažili už nějaký třeba trauma nebo trápení, bolest nějakou, třeba emocionální, tak ve chvíli, kdy se vyskytneme ve stejný nebo velmi podobný tomu situaci, tak ten mozek to vytáhne z podvědomí a vlastně jedná stejně. Jo? A tam pak je úplně jedno, jestli před sebou máte chlapa, který je úplně topovka a prostě furt vám říká, že ale přece to není jenom o té posteli, že se do vás zamiloval a že prostě s váma chce být na věky věku, amen, a už vám pomalu nosí ten prsten jako a tohle. I v tuhle chvíli, přestože ta situace je třeba úplně odlišná od té, kdy už to ta žena zažila třeba předtím, tak stejně tam prostě ta úzkost a ty strachy můžou přijít, protože ten mozek už to jednou zažil a vlastně spouští tam podobný vlastně jako podobný chemický koktejl, jako když už jednou v té situaci byl. A jde tam jenom o to, že se vlastně snaží jako vyvarovat se té stejné situace, že jo? Protože my se nechceme znova trápit, nebo on se nechce znova trápit, nechce znova prostě zažívat nějaký takovýhle utrpení, že jo, a takhle. Takže myslím si, že v tuhle chvíli jako cítit nějakou úzkost je jako na místě a je to v pohodě, no. A spíš jakoby se zaměřit teda na to, co s tím, než jakoby nechci, fuj, fuj, ať už to tu není, že jo, a tak, no. A dala bys nějaký tip, co s tím? No říkám, tady zrovna v této situaci je to taky těžký, hlavně já jsem hrozně dlouho nerandila, jo, takže jako je to jako Že Eliška je jako ve vztahu, že jo, tak potom ty zkušenosti jsou také inačí. Takže jako já jako pátrám teďka jako zpětně, ale jako jo, vím, že jsem třeba tyhle ty pocity zažívala taky, jo, a záleží samozřejmě na situaci, že jo, když vám jde prostě jenom o ten sex, no tak úzkost tam může být, ale není tak podstatná, že jo, když prostě počítám s tím, že hele, dobrý týpek, ale prostě mám ho jenom do té postele, je to úplně jiný, než když tím do toho člověk jde, už třeba kort kolem ty 30 nebo po 30 s tím, že hele, jako už bych se chtěla nějak usadit, jo, prostě, takže už i to, že s ním jdu do té postele, je vlastně pro mě takový, ty, co když to zase nevíde, že jo, co když prostě jako budou randička, budeme prostě v pohodě a najednou prostě dojde do bodu, kdy jsme prostě v té posteli a pak se to všechno sesype. Čím je člověk starší, tak si myslím, že tohleto je daleko pro něj větší strašák, než když je mu třeba 20, jo, tam no, to si to bolí taky, ale jako řekneš si, no, dobrý, za chvilku se otřepeš a řekneš si, jak bude další, že jo, jako to, no, po té 30 už je to jiný prostě, no. No, je to tak. A jako tip, jak s tím pracovat, no, ale jako určitě bych šla asi v tuhle chvíli, já tím, že nejsem úplně zastánce jakoby hrabání a pihňání se úplně moc v minulosti, tak určitě třeba spíš dopředu, že jo, nebo na blízku. Jo, jakože pracuju vlastně i s těma úzkostma, celkově s emocema a s nějakýma negativníma, vtíravýma myšlenkama tak, že vlastně beru v potaz to, co bylo v té minulosti, to je dobrý si uvědomovat, protože ta mysl dostane nějakou odpověď, potvrzení, aha, takže proto se takhle cítím, to jako je dobrý, ale pak od toho jít prostě klidně pryč a řešit to, teď jsem ale tady, teď zažívám tuhle situaci potřebuji řešit a já už se můžu na základě té minulosti rozhodnout, co teď ale udělám, ale pro to, co chci v té budoucnosti. Takže pro mě není zase tak podstatný jako pihňat se v té minulosti, jako to žít to teď. A jakoby poučit se z toho jenom, co bylo, ale pro to, co chci v tom budoucím prostě čase.
Jo, ale tady zrovna jsem chtěla říct, že to je situace, která jako si dovedu představit, že pokud jako je to, že to tu ženu fakt jako omezuje, jo? Že tam je třeba ten pocit té úzkosti nebo strachu velmi silný, tak tam bych klidně do té minulosti právě šla a jako zjišťovala bych, co to vlastně jakoby spouští, proč to takhle cítím, jestli je to můj osobní zážitek, jakože opravdu se mi stalo, že jsem s chlapem s dvěma, třema vlezla do postele a pak prostě už se neozval, tudíž mám tu negativní zkušenost a teď s tím budu nějak pracovat. A nebo jestli to sahá někam do minulosti, jako viděla jsem to u maminky, u babičky, u ségry, co já vím, prostě někde, nebo někdo mi vyprávěl o tom a já se toho teď bojím, tak tady třeba si myslím, že by mohlo pomoct jako přijít na to, proč to tam je, kde se vlastně vzalo tohle, ten strach ve mně, jakože se bojím, že když se mnou vyspí, tak prostě pak jako odejde, nebo je to spojený s mým sebevědomím, jakože mám pocit, že jsem dost dobrá, než jdeme do postele a od postele pak už nestojím mu za to, aby se mnou ten život dobrý point. Jo, jako co tohle to bych spíš jakoby hledala, co zatím prostě je, no. No a já bych to ještě doplnila, protože klientky, co jsou třeba v randě jako krámě nebo v nějakému kurzu, co pracují sami na sobě, tak ono není to limitující přesvědčení. Ono si říká, podvedl mě třeba 100krát, vyspal se mnou 100krát a nechal mě bejt, bla, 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 bla. Ale ono v momentě, jak ty holky pracují sami na sobě, tak ona se mění ta přítomnost, že jo? Oni se jako mění. Takže vlastně už nejde zase tak moc aplikovat, že se stane něco, co se stalo v minulosti, protože já už jsem jiná. Jo, tenkrát se to možná dovolila, ale teďko už jsem jiná, takže vlastně to limitující přesvědčení dokáže velmi snadno změnit, protože tenkrát jsem udělal na základě něčeho, ale teď už třeba u toho chlapa vnímám daleko více red flags, soustředím se více na ty zelené vlajky, za kterými je dobrý, kterých je dobrý si všímat u toho životního partnera. Takže bych taky porovnovala, jaká jsem byla a jak teďko pracuji sama se sebou, jak komuniku svou hodnotu, protože už se rozhodují na základě jiných vzorců. Takže vlastně tím postupně vykřižujeme to limitující přesvědčení, protože už se skládáme z trošku to těsto se mění. Jo, jo. To těsto se mění totiž, materiál se mění. A nehledě na to, že vlastně i když si jako představím, jo, že vlastně jdu do toho vztahu s tím, nebo do té postele teda, jo, do té postele s tím, že už jako vnitřně vlastně se jako připravuju na to, že vlastně by to mohlo nedopadnout, že se na mě vyprdne, tak jako asi je i dobrý, nebo takhle, jako jak se pak ta žena chová, jo, jak jako působí. Protože mnohdy už jenom to, že to mám v té hlavě a že se tím zabývám a že to řeším a myslím na to a bojím se toho, tak už ale vypouštím energii, která toho chlapa může odpuzovat. Jo, která je odrazující, jo, jo. A pak se ti ženě vlastně potvrdí, no tak to zase se to tak stalo. Jenže ten počátek byl u ní, jo, na té energii. Že ona vlastně vytvořila tu odpuzující energii. Zatímco když do toho půjdu, prostě srovnám si tohle v sobě a možná je to i o tom sebevědomí teda, víš, jakože si řeknu, ne, prostě hele, já jako tohle co chci a prostě ten týpek, jestli mi za to stojí, tak ode mě neodejde. Víš, jako mít tohle stojí jako vnitřně srovnaný, tak podle mě budu pouštět úplně jinou energii a pokud je to ten pravej, tak ho vůbec nenapadne odejít, protože prostě jako já mu nedám vůbec jako tu vnitřní, nedám mu vlastně důvod. Zatímco když tam uvnitř mě bude takový to, ježiš, prosím, hlavně, ať se to jako vydaří, jo, a bude tam takový to vystrašený. Hele, i když se jako můžeme tvářit prostě, jak jsme úplně jako kingošky a sebevědomí a uvnitř nás je to prostě jak rosol roztřepaný, tak to je cítit. My to můžeme se snažit přetvářet, ale prostě na té energetické úrovni nějaký, čemu třeba nerozumíme, nevidíme, to ten chlap prostě cítí. Jo, takže... A ještě tady padnul dotaz, jak pracovat s úzkostmi po rozchodu. A ono, to ve smyslu jako podobná práce, že? Jo. Nějaký jako tip, co by tě zrovna napadlo, jak pracovat s úzkostmi po rozchodu? Hele, když tě... Zkušenost z práce, z tvých klientů, nebo co bys mohla tady... No, i z tvých. Jo, jsem si prošla dvěma, jako vlastně, jako těžkýma, nebo... Jeden byl hodně těžký, druhý byl taky těžký, ale trošku jinak, rozchodama. A jako u obou těch případů, jako zase, je
třeba dřív jsem to tak úplně jako neměla, ale dneska už vím, že zase to, co jsem říkala na začátku, že není dobrý ty emoce, které člověk v tu chvíli prožívá, jakýmkoliv způsobem potlačovat nebo je záplatovat. Že ve chvíli, kdy se to, a teď my to jako máme tendence dělat, protože ono to bolí, že jo, ono je to hnusný, člověk se v tom babrá od rána do večera, přehrává si, jaký to bylo, jaký to nebylo, jaký to mohlo být a tak dále. Je záleží samozřejmě, co je to za rozchod, že jo? Jestli jsem odešla, protože už to pro mě bylo neúnosný, nebo jestli jsem odešla, protože, nebo on se se mnou rozešel, že jo, to jako asi bude jaký rozdíl. Ale prostě, ať jsou tam jakýkoliv emoce, tak v první řadě určitě, než je záplatovat tím, že budu chlastat jenom s kámoškama, tím, že prostě já nevím, jo, dělat nějaký, nebo prostě budu střídat teďka chlapa jednoho za druhým, abych to zaplácala dalším sexem, prostě zapomněla na to. Ale na tohle bych se úplně vyprdla. To radši prostě ideálně buďte fakt několik dní, jako neříkám zase měsíce, jo, ale prostě několik dní si fakt dopřejte v těchto těch jako, jak to říct, jako hovňajzech. Prostě fakt si klidně tu emoci i jako vyvolat, ještě si to umocnit, prožít to, bolet, vztekat se, nadávat, ať to ta emoce vyjde ven a uleví se vám daleko rychlejš. A pak v druhé fázi bych šla, když se to sklidní, když ta emoce jako odejde, uvolní se to tělo, tak bych se zaměřila na to, OK, tak tohle už se stalo, teď jsem prostě v situaci, když jsem teda sama a zaměřit se na sebe. Jo, a tady v té fázi si můžete rovnat vizi, jakou chci, co chci od toho dalšího vztahu, jestli vůbec chci nějaký vztah, jo, jak bych chtěla, aby vypadal ten vztah, co je pro mě důležitý. A zase můžu se ohlídnout do toho předchozího vztahu a porovnat to. Říct, hele, tohle mi nevyhovovalo. To znamená, že v tom dalším vztahu budu si hledat chlapa, který tohle má nebo nemá, nebo dělá nebo nedělá, jo, podle toho, co tam bylo. Ale udělat si fakt jako vizi toho a ujasnit si to v sobě, co já vlastně chci. Jo? Protože zase, když si to člověk srovná, tak se mu daleko s nás bude hledat nějaký další Přesně, protějšek, přesně. než... Já Jo? taky to můžu srovnat si, co chceš. Jo. Takže dva takový kroky po rozchodový. Nebránit se těm emocím, ať je to hnusný. Jako, jo, když někomu pomůže se prostě vylejt, tak ať se vyleje, jo, s kámoškama, nemusíte na to být samozřejmě sami, jo, to já zase neříkám, že člověk se musí zavřít v kopce svojí doma, jo, a tak, ale fakt jako si dopřát ten prožití té emoce, to je nesmírně důležitý. Protože když to potlačíte, tak co se stane? Ta emoce, ono se bude chvilku zdát, že v pohodě, že jste to jako zvládli, přijde třeba další vztah, ale ono to někde vyvře. Jo, ono se to někde objeví. A buď to začne vyvěrat v novém vztahu, nebo v nějaký úplně jiný oblasti, a vy pak skončíte někde třeba v práci, budete prostě najednou z ničeho nic, po roce, po dvou, se vám začnou objevovat nějaký divný prostě úzkosti, stavy, třeba noční nějaký paniky, jo, mívám u klientek, a vy si budete říkat, tyhle, co je, co se jako děje. Jo, ty jsem úplně v pohodě, ty mám skvělýho chlapa, prostě skvělou práci, prostě všechno se mi daří. Co to je? Proč to tu je? Že to by fakt jenom následek toho, že jste někde potlačili nějakou emoci a teď, protože prostě přišel někde nějaký spouštěč, který jste si vůbec nemuseli všimnout, že přišel, někde něco prostě se objevilo, váš mozek to vyhodnotil, hele, tady je bacha, tady to musíme spustit jakože alarm do celého těla a takhle blbě se to prostě projeví a budete z toho akorát v hajzlu, protože nebudete vědět, proč se to děje. Takže radši to odžít hned, vytrpět si to, pak se ponořit do sebe, ujasnit si tu vizi, co chci, kam chci mířit, co nechci naopak, jo, třeba v tom vztahu. A pak teprve se rozejít zase jít jakoby vstříc tomu novému třeba vztahu. Ano, Nebo... na pohodě. Protože ty soulmates nepadají z nebe. O to asi ne, no. A ještě to máme, Eliško, jednu otázku, kdy holčina napsala, že už se léčila na úzkost pomocí léku a touto cestou už se ale nepřeje vydat a že by zajímaly nějaké tipy, jak s úzkostí zabojovat bez léku. Tak. Byli moc rádi, kdybys nám nějaký typy poradila. Kde začít s tím bojovat bez léku, s úzkostmi? Krom toho, že teda začít tě sledovat, to je jasný. Jasný, no. Díky za reklamu. Hele, jako já bych se určitě nejdřív zamyslela nad tím, jak jsem říkala, proč tu ta úzkost je, nebo byla třeba, jo? Protože pokud už třeba
když to vztáhnu jako na tebe, ať mluvím jako na někoho. Pokud by ses prostě léčila už jednou s úzkostma a teď už vlastně, a tak v člověku zůstane určitý strach, aby se to neopakovalo, aby ten stav znova nepřišel. Tak ale je potřeba zamyslet se nad tím, proč tu ta úzkost teda ale byla. Protože já jsem říkala, že úzkost tu není jen tak. Jo? Ona je prostě naším ukazatelem a já jsem si třeba za svůj život tu úzkost vlastně jako, že to řeknu, jako možná ujetě trošku, ale oblíbila, protože já už ji dneska nevnímám jako nějakýho svýho prostě nepřítele, co mi skáče po zádech a dělá mi ty hrozný symptomy a prostě nemůžu kvůli ní spát, ne. Já ji vlastně vnímám, že když ta úzkost přijde, tak díky bohu za ní, protože pro mě je to známka toho, že něco ve svém životě nedělám v souladu sama se sebou. Jo, jestli mi rozumí, že prostě... A to je jedno v jaký oblasti. A to můžou být fakt, můžou to být malé věci, ale můžou to být klidně velké věci. Jo. Úplně běžně se setkávám s tím, že za mnou chodí hodně teda ženský, s tím, že, i když i chlapi jsem měla, že přijdou s tím, že hele, úzkost prostě, a teď, když se o tom bavíme, tak přijdeme na to, že vyvěrá z toho vztahu. Ale ty ženy nebo i muži vlastně zůstávají v těch vztazích, protože je pro ně ten vztah nějakým způsobem výhodný. Jo? A teď jako se hrozně chtějí zbavit té úzkosti, že jo, těch prostě projevů, co jim to vlastně jako komplikuje jim to ten život, že jo, protože s tím je spojeno spoustu dalších věcí, že člověk nespí, je mu blbě a tak dále prostě a tak, každý to má trošku jinak. Jenomže ta úzkost se nezmizí, jenom protože jako si vezmeme pilulku, nebo že začneme meditovat, nebo prostě něco. Ta úzkost tu ukazuje na to, hele, ty nejsi spokojený nebo spokojená ve svém vztahu. Prostě něco je tady špatně, takže buď s tím něco udělej, anebo ti budu na ten zvonek zvonit tak dlouho, dokud se prostě neprobereš. Jo. Takže tady na to bych se jakoby zaměřila, že jako pokud už je tu někdo, kdo ty úzkosti měl, zažil, tak je dobrý se nad tím zamyslet vlastně, co tam bylo. A nebo pokud se vrátí ty úzkosti, tak zase pojmout to tak, ne, že jako, že ježišmarja, co teď budu dělat, hrozný, hrozný, ale říct si, OK, tak co tu teda je v tom mém životě? A klidně si vzít prostě to kolo, to jsou různé oblasti života, práce, zdraví, volný čas, že jo, vztahy, vzít tohleto, ten balíček a říct si, jak jsem spokojená tady v tom a jak tady v tom, jo, a klidně asi dělám i takový dvakrát do roka takový grafík, kde si to jako měřím, jo, jakože si vlastně ujasňuju, jak si stojím vlastně v tom svém životě a jestli ty oblasti, jako nejde mít asi úplně jako furt vyladěný všechny, jo, prostě, ale je dobrý to nějak jako sledovat a vědět, že OK, hele, teď jsem třeba zanedbala tuhlestu a tak radši teď se na ní víc zaměřím, než abych prostě počkala na to, než mi zazvoní ta úzkost, aby mi to řekla ona. Jo? A to je docela dobrý nápad. Ono něco jiného, než to máme tady v myšlenkách, ale jakmile to přineseme do nějaký formy, když se na to můžeme podívat, že jo, tak to je i dobrá práce, jak si můžeme začít pracovat, no. A sebereflexe, že jo, trošku. Jo. A to prostě... Sebereflexe v mysli a sebereflexe, když si to napíšeme prostě někam. Jo, určitě. A pak samozřejmě se s tím pracuje dál, jo, jenom tím, že si to člověk jako uvědomí, tak sama úzkost nezmizí, jo, protože to je pak jako další věc, jo, že prostě ty lidi mi řeknou, jo, hele, tak já jsem přišla na to, že to je tím vztahem, no, ale furt jí mám. Říkám, no OK, tak ale co jsi teda změnila v tom vztahu, nebo co s tím hodláš dělat? Ono to jako nestačí, jako zjistit tu příčinu. A to je další věc, že třeba hodně jakoby lidi za mnou chodí s tím, že se snaží najít vlastně jakoby tu příčinu té úzkosti, což jako jo, je to dobře, ale já třeba tu příčinu hledám s klientama až ve chvíli, kdy vím, že zvládají ten projev, nebo ty projevy tělesný. Protože ono, kdo zažil úzkost, nebo potažmo i třeba, když si to jako člověk hodně jako neumí s tím pracovat, může to přejít i v panickou ataku, v úzkostnou ataku a to už je hodně intenzivní, je to fakt jako drsný. Člověk má pocit, že zešílí, že umře, že má mrtvici, že má infarkty a všechny tyhle ty prostě hrozný věci, že mi je to fakt jenom od psychiky. Tak já nechodím s lidma do zjišťování té příčiny, dokud si nejsem jistá, že ten člověk, když tyhle ty věci přijdou, takže je umí zvládnout. Jo? Až když tohle vlastně, a mám na to i metodu, jo, za brzdí a vyřaď, to je vlastně ze dvou částí. Nejdřív učím ty lidi brzdit, to znamená poznat to svý tělo, zjistit, co mi pomáhá, s čím si můžu ulevit, když je to akutní, tam pracujeme s tělem, s mindsetem, že jo, aby to člověk prostě nějak zvládl tu situaci, aby si nepřelejval ještě olej do ohně. A až ve chvíli, kdy ten člověk ví, co se sebou má dělat v tu chvíli,
tak pak se můžeme pihnět v nějakých příčinách, Ano, ale... no to je takový pomyslený jako řešení. Nejdřív musím zjistit proč, jenže to se člověk pořád hrabe v tom bordelu, ale nějaký cesty, že jo? A se v tom bordelu můžeš třeba 10 let, jako jo. No jasně. A jako ty něco děláš, ale není tam ta změna, to zlepšení, že jo? Když no jasně. A víš, to je jako taky, jo, kolikrát prostě i ty lidi si sami třeba nějak na tu příčinu přijdou a já se jich vždycky ptám, jako a ulevilo se ti, jako teďka máš prostě, jsi v úzkosti, máš nějakou panickou ataku, úzkostnou ataku, nějaký takový lety a teď si třeba zjistila, že za to může tvůj partner, protože prostě ti dělá věci, které ti nejsou příjemné, nebo se necítíš dobře v tom vztahu. Ulevilo se ti? Jenom protože víš tu příčinu? Jako tak najednou úzkost. Já to se mi ulevilo. A najednou jsem úplně šťastná. Jako asi úplně ne, že jo? Takže stejně... To je docela dobrý point, ten bych to chtěla zvýraznit. Jo, jo, jo. Jo, takže stejně prostě, jako jo, já můžu znát tu příčinu, ale jako je mi úplně k prdu, když s ní nebudu nic dělat. Jo, prostě ta úzkost, říká mi, jak ta kámoška, co zvoní na ten zvonek, nebo ti tluče prostě do ruky na stole kladívkem a říká ti, ty vole, prober se, prostě najdi si tu svou cestu, nebo vrať se na ní. Dělej to, co je s tebou v souladu a ona ti dá pokoj. Ale dokud to člověk jako není ochotný změnit, tak úzkost tu bude a bude se to nabalovat a budou zdravotní problémy. Jo, z začátku to jsou bolesti hlavy, pak je z toho migréna, pak jsou z toho opravdu nemoce prostě, jo, a takhle, takže ano, příčinu ano, ale až tehdy, když vím, co s tím mám dělat a když znám tu příčinu, tak se zamýšlím nad tím, co s tím teda budu dělat, abych se tím úzkostí zbavila. Tak děkuji ti, Eliško, za tvé tipy, za tvé zkušenosti, co jsi nám dala. A sledující, jestli se vám video líbí, tak budem moc rádi za srdíčka, za lajky, napište nám, jak se vám živák líbil, v čem vám to pomohlo, co jste si uvědomili, na čem třeba začnete pracovat. Váš nejbližší cíl třeba. Budeme moc rádi. Určitě. A já bych ještě poprosila Lišku, kde tě můžou třeba holky najít, když budou chtít pracovat se svými úzkostmi? Ale nejvíc asi jsem na Facebooku, takže moje Eli Pospíšilová, nebo když si zadáte štěstí bez úzkosti, tak vám vyskočí stránka, můžete se přidat i ke mně do skupiny, tam přidávám nejvíc obsahů, příspěvky, různý jako i akční úkoly, jo, jak jakoby pracovat vlastně se sebou, se svým zdravým duševním, že jo, a tak. A nebo pokud chcete jako video obsah, tak na YouTube taky Eli Štěstí bez úzkosti, tam je spousta videí. Já teda přiznám se, úzkostmi netrpím tak nějak, ale mě baví Elišku sledovat, jo. Ona mi vždycky tak nějak jako zlepší náladu, jako kolikrát, jo. Když mám zrovna takový ten podpsa a tak vždycky na mě shodou okolností vyskočí někde Eliška. No tak má být, víš co, náhody neexistují, jo, takže... A mě to vždycky tak jako rozveselí, jako jo. Jo, tak to ráda. Jo, tak to děkuju. Jo. Nějaký komentář, skvěle. Skvěle, děkuji moc za odpověď na moji otázku. Jdu začít pracovat na zjištění, proč to úzkost je. Ještě jednou díky, rádi jsme pomohli. Jo, super, Zuzi, pracuji na tom, proč tu úzkost je, ale prosím tě, počítej s tím, že když na tu příčinu přijdeš, tak ty úzkosti můžou se ještě v tu chvíli zesílit, protože člověk, čemu věnuje pozornost, tak to roste. Takže ty, když se začneš pihňat právě v těch věcech, co to spouští, tak se ty emoce, ty prožitky můžou zase jakoby jako zesílit. Takže zase se vracím k tomu, pihňat se v tom, pokud víš, co dělat s tím pocitem, když přijde, aby tě to neuvrhlo do nějakých prostě, nedej bože, depresí pak a že musíš fakt sáhnout po nějaké pilulce, protože jde to i bez léků. Jenom se člověk musí poznat a vědět, jak a co s tím má dělat. A nasměrovat se potom na tu cestu, na té blízké budoucnosti nebo blízké přítomnosti, kam se chce životě ubírat a s jakýma pocitem. Přesně tak. A s jakýma pocitama? Tak jo. Tak jo, tak naše vysílání o konce. Budeme moc rádi, když ostatní ještě napíšou, jak se vysílání líbilo. Osrdíčkujete, olajkujete, budete sdílet, ať se tohle video dostane k co nejvyššímu počtu sledujícím, protože úzkosti tu jsou stále okolo nás, trápí stále více a více lidí. Tak. Hlavně ještě jako možná důležitý info a to, že úzkost není nemoc.
Jo, jako úzkostí, to, že se občas cítíme úzkostní, je to naprosto normální emoce a má to tak každý, takže jako není potřeba řešit úzkost, jenom prostě, když je z nějaký situace, tam je naprosto normální, jo, to je jako je potřeba se na to zaměřit, až ve chvíli, kdy vám to začne otravovat život, protože se třeba objevuje v situacích, které tomu nejsou třeba úměrný, jo, jinak je to úplně normální cítit se občas prostě úzkostně, Přesně, jako, že vystrašeně. život není stoprocentně, že je člověk stoprocentně happy. I já pracuji taky s emocema špatnýma, taky mi chodí do života, ale je to o tom, jak s tím pracuješ. Ano. Já říkám, není důležité, jak se cítíš, nebo co ti prolítne hlavu za myšlenku, ale jak na to reaguješ. Jo, přesně, jak na to reaguješ. Tak to je. To je úplně Bible teďko, tohle z toho. Jak na to reaguješ? No, o tom to je. Potom to je. O tom to je. Potom Tak jo, mějte se všichni krásně. Já děkuji za pozvání. Lajkujte, budeme rádi. Aha, na viděnou. Na viděnou. Na viděnou.